vlastně želva hledá. Ona, ona něco nachytá. I když si to později vyčítá. Tady můžeš akorát ráno dostou dát pěstí kránu trochu štěstí. Rozdává, kdo vyhrává, že bude večer stát. Kdo bude klidně spát a kdo bude v plánu. Mladej, padej, dej se do parády, nevíš co čekat. Dej se do armády, co tě tam čeká. Nevotáčej se zády, co tě tam čeká. A čas je jako řeka.
stanu peklo, ta trvá krátce. To si chtěl, vybírej. Hlavná obrátce k úpředu. A neposrat se. Týhle díře, jako zvíře. Hroznej strach. Do pekel, ta trvá krátce. To si chtěl vypít.